Ještě je to buglí, takže nevím total co o tomto, protože já jsem to až teďka přepl z polštiny. Aha. Ono mi to přijde podle toho, v jakém jazyce jsem to měl předtím. Každopádně, aha, Polus byla, protože jsou competition mapy to. Competition mapy z toho, z Sol. Tak asi, jo, už to dává smysl hnedka. OK, co je tady za mapu? OK, zajímavé. Nicméně, dneska si koupíme tady Lion Dance Brock skin, protože je limitovaný a za jde koupit už jenom 30 dní, pak už nikdy nebude k dostání, takže ještě já si brzy koupím toho Daryla. Štve mě tyho, že nemám Star Powerku. To mě hrozně štve. Teda jako já mám Star Powerku za 4 náboje, ale já chci tu druhou. To mě hrozně mrzí, že ji nemám. Vám, že mi padne co nejdřív. OK, jo, takže tohle je skin, který si dneska koupíme. Jo, takže OK, a ještě popřemýšlím, co si s Brockem zahrajem. Já se kouknu, na kolikátce mám Brocka. Nebo první si ten skin koupíme už, jo? Ať si to nemůžu rozmyslet. Takže, Lion Dance Brock za 3, 2, 1, teď. Je to tu. Lion Dance Brock. Nádhera. OK, výborně. Takže už tam jsou jenom 3 skiny. OK, takže kolik skinů na Brocka mám, čum? Jeden, druhý, třetí, čtvrtý, OK. Takže s tímhle, a já ho mám na 700 pade? Já myslím, že ho nemám. No tak to jdeme určitě competition mapu nějakou, buď sola, nebo zkusíme game grabby, kdyby tam nebyl moc dobrý. Tak dáme ty sola. OK, zkusíme a uvidíme. Uvidíme, jak se bude dařit s Brockem na této mapě. Uvidíme. Aha, Ripta Jackie celkem F, ale pořád nechápu moc ten název té mapy, protože to je 2 plus 1, aha. A já ho já jsem zmatený z té mapy, já jsem ji zatím úplně nepochopil. Počkej, mám gadgety, když tak můžu něco rozbít, jo. Počkej, jasné, jo, takže teďka už ne, dobře. Takže já to použiju jako něco jinýho. Já bych rád tady. No. A jej, teďka už se nedostanu. No, tak já to vypotřebuju aspoň, že? Protože takhle mi to kazí. Ne, že přehled, ale chápeš. Já nemám, jak se tu dostat, mě musí zabít za každou cenu. Jinak já tady zůstanu. Výborně. Dina je mrtvej. Věřím, že... Kámo, ale proč tady šla ta Jackie? Výborně. Zabije mě, sice teďka prohráváme. Ne, prosím, ona na mě nepočká prostě. Výborně. Tohle je super. Kdybych neměl špatný aim, tak to dám, no. Takže dáme radši ty soláce, nemám na koho vymlouvat. Ale opět je to na 700 padá, jako jsem dneska točil Bravko v bolštině, kde jsem vyzvedl Daryla z Brawl Passu, tak je mi jasný, že tady budou zase všichni týmovat, takže se taky úplně dařit nebude. OK. Takže, počkej, co? On to Brock ne, on měl nerf? Nebo jak to, že to nezničí na 4 rány? To už je možná dlouho, že? Ale já nevím proč, já jsem o tom nevěděl. To křoví je tu špatný. To křoví se mi tady ani trošku nelíbí, popravdě, takže já jdu pryč. Takže kdo ví, kdo bude někde jinde. Aha, ok. Výborně. moc se to nevyplatí tam asi to. Tady se můžeš dostat, i když to, tady to skočíš. Tam šla ta B. What? Proč toho, že chcípne? Kde se spawnula? To je ta B? Nebo jo, to je ležitá B? Tak kde je ten třetí? Co?
Jo, hurá. A počkej, my jsme tři. On ještě nechcí ten poslední. On tu kempí v nějakých z těch křoví, že jo? Aha. Tak Shelly. Dobře, takže je tam teď. Možná v zóně i. Ne, ok, úplně v zóně to nebyl. Ok, on se portne tady. To si myslím, že dělat neměl. Já osobně bych mu to asi nedoporučil. Já jsem ho mohl možná zkusit nechat, ať se portne. Nicméně, nerad bych řekl, že nemáme šanci. Protože to určitě není pravda. Ok, on si to teďka nějak tak pokazil sám. Takže, já se bojím teďka střílet. No, a on má ten štít, že jo? Ajaj. Na zónu bych to nevyhrál. Takže já musím dát nějaký damage. Výborně. Ale pokud on mi už do konce hry žádný nedá, a já bych si nabil ulty, ano, tak mám celkem výhodu, bych řekl. Já počkám na zónu a pak po něm hodím ulty. To si myslím, že bude dobrý. To si myslím, že pak máme reálnou šanci na výhru. Myslím si, že reálně jo. A on hlavně dostával damage dřív, on se blbě postavil, nebo já nevím, co tam dělal už. Nicméně je to výhra. Výborně. Takže bude to asi lepší v těch solech, než v tom game grabu, takže dáme další hru. OK. Ježiši Kriste. OK. Tak já jdu asi úplně dozadu. Akorát to nevezmu, jo. OK, tak já si dám tohle. Já dávám, že to ano, jde to tady, dobrý. Takže já můžu tudy. A tady stop pro někoho potkám, vám říkám. Proč mám pocit, že tam ten je tu power. Je tady. Ježiši. Ale ten tady je. Tady je pořád ještě někde ten poslední. A já nevím kde. Jo, tam je Mexka. Ajaj, ne, já tam nejdu, já za ním nejdu. Takže já to vezmu tudy dolů. Dolů to tu vezmu, úplně dolů. A věřím, že ten Edgar půjde za tou Mexkou. Že nebude úplně blbej. Jo, on ne, že blbej, ale prostě mu je jasný, že tu někde budu i já, že jo, ale... Já to můžu zakempit tady třeba. A nevím, jestli to úplně dobrý. Tady to zakempím. A radši si... Kamo, já vám přísahám, já jsem si to dal jen tak pro jistotu. A reálně on tu zrovna přišel. Já doufám, že on si myslí, že jsem odešel. Já... Nemám jako porazit. To nejde. Já ho nemůžu porazit ani za hovno. To prostě nejde. Já vám říkám, že ho nemůžu porazit. To nejde. A já vím, já dostanu z něho infarkt, jak ho uvidím. Já z něho dostanu infarkt jak prase. Já se bojím. Střet je tady spíš, že? Takže on tam možná bude čekat. Což je možná dobrý. Yes, on už nemá jak se tady dostat, že jo, pokud tady není. OK. Tak to není špatný, jenom já potřebuji zjistit, kde je, že jo. To... Doufám, že není tam nahoře. Doufám, že není blbej. A je tady na středu. Dává asi smysl, aby byl na středu, že jo? Takže já dám ulty. Ježíš, já si ho lekl. On měl ulty, to mi vůbec nedošlo, že může mít ulty vlastně. No nevadí, co se dá dělat. Dáme další hru. A musím říct, že se daří poměrně. Poměrně se daří, což jsem nečekal. Já jsem čekal, že tady budou více týmovat. OK, takže rozhodně to tady zničím, protože to je pro nás sakra výho... OK, tady nemáme zatím potřebu to nikde ničit. Double dynamite, no jasné. A samozřejmě budou týmovat, že jo? Budou týmovat, jestli se tu někdo přiblíží, tak ho zabiju. Tak to musí být mrtvé, ale. A rád bych ho zabil. Dvě hápka prostě mu zbydou, tak já nevím. To ještě někdo je ten poslední, tady dole byl, ne?
pokud se to pamatuju dobře. Ne, tak on asi někam buď šel, anebo chcípl. Ale vím, že tu někdo byl. Bylo by dobré toto možná proníčit všude. Samozřejmě to nefunguje jako křoví, ale pak abychom když tak mohli zdrhat, že jo. Ať se nečerpáme náboje zbytečně, takže to tu proníčíme. Ale pořád tady nevidím toho posledního. Kde je? A nebo to jsou dva derilové a já jsem z nich úplně zmaten. Já mám pocit, že ten jeden měl ulty totiž a tenhle jí nemá. Takže já jsem z toho zmaten trošku. Nicméně tady se nemusíme bát, že by mě někdo jumpscarenul. Bibi! Okej. Okay. Kam ten port vede? Jestli se rozsvítí a půjde zpátky. Okej. Já jsem doufal, že třeba budu moct střílet. Já jsem to tam třeba doteďka nevěděl, že během ultiny Brokovi nemůžeš střílet. Protože vím, že s někým to jde během gadgetu. A nevím s kým teď. S Rickem nebo s Darylem, se Spikem to jde. Možná i s tím Rickem a tak, ale sakra, jak oni přidali ty gadgety, kdo se má vyznat v tom, kdy střílet můžeš a kdy ne? Jako takhle jsem myslel, že je instantně mrtvej a ono ne. Aha, okej. Okay. Výborně. Okej, okay, nice. Já jsem doufal, že ho třeba trefím, že to bude úplný zázrak. Ale netrefil jsem. Výborně, já ho netrefím asi nikdy nikoho. Nikdy nikoho už netrefím, fakt, já bych se tomu nedivil. Hej, co děláš? Jako, ne, oni týmujou zas, že? Prostě hej, řekni mi, čeho dosáhnete tím, že budete týmovat. Chudák Dino. Já ho zabíjet nebudu, mě je ho hrozně líto, protože po něm šli ti týmeři. Aha, on týmuje taky, no tak to je pak něco jinýho, že jo? To je pak něco jinýho, když týmuješ taky. Okej. Okay. Já si dám gadget pro případ nouze. Zakempím to tu a dám si gadget, jo? Takhle máme více šancí. Já tu nechci být s tím primem. Jako on může dát meteorit, pokud ho má. Ježiši. Mě by zajímalo, napište mi do komentů. Na jaký hrajete rancích a jestli tam týmujete nebo ne. Pokud to hrajete dobře, tak jste frajeři, protože a napište mi, jak to děláte, protože mně to přijde nemožný. A pokud tam týmujete, tak jste straby. Pušujte to radši někde jinde, protože takhle, já jsem to teďka nepochopil, proč bys tam pušoval, když vlastně ničeho nedosáhneš. Protože reálně jediné, co dosáhneš, je to, že neprávem vyhraješ. Jo. A samozřejmě, když je to, o náhodě OK, s málo powerama vyhraješ, kvůli blbýho aimu nebo tě trolí, tak OK, furt to není poctivý, ale jo, prostě je to součást té hry. Ale že prostě týmuješ, jako... Dobrý, já to nebudu řešit. Nicméně máme Morta, to znamená, že ten nás nemůže prostě překvapit, nebo může nás překvapit z křoví, ale nemůže na nás střílet na dálku. Výborně. A tohle byl základ, ho trefit tímto. Okej, okay, výborně. To je v háji. Já jsem mrtvej, že jo. A já jsem doufal, že to třeba nechá. Okej, okay, nevadí. Nicméně, doufám, že se vám tohle video líbilo. Pokud to, tak určitě dejte like. Pokud jste tady nový, dejte odběr. Sdílejte. Já se vám loučím a u dalšího videa. Čus.